Proč vám vlastně vadilo, když lidé mluvili o e, bývalém prezidentovi Havlovi, vašem bratrovi, jako o polobohovi. Protože vám by to vlastně mělo dělat radost, ne? No, to by bylo logické. Co, ale e, já jsem ho viděl jako trošku někoho jiného, jako normálního člověka. A teď mě dokonce víc vadilo. E, ne jeho chování, ale chování těch lidí kolem něho, což zprvu byli jeho nejbližší přátelé, kteří, s kterými se bavil, opíjal a já nevím co všechno. A oni se pak a změnili? A na jednu mu začali vykat, některý mu říkali pane prezidente a mně to bylo takový jako divný, že ty lidi se tak změněj, jo a teď já bych měl volbu buď bych se taky změnil a říkal bych mu pane prezidente vy a nebo bych mu říkal co blbneš, voláš. jo, a ty ostatní by jako se naježili mám pocit, že takovou drobnou zkušenost mám, že jsem se o něj otřel a, a, a možná, že to byla dokonce Olga, která mě okřikla tak, tak na Václava nesmíš mluvit jo? a to bylo na veřejnosti? doma myslím to bylo, myslím, doma, ale já si matně jenom na ne, takové. Neříkejte, že paní Olga hlídala. Hlídala ho, jo. I tohle doma, jak se s ním mluvil? Uh, já si myslím, jednou no, možná, že jsem si to trochu vybájil, že to nebylo takhle, ale jako by, je, demonstrovalo by to určitý druh mého vztahu k tomu, protože já jsem si musel opakovat. Teď je to ten venoušek, s kterýma jsme se na Havlově prali, že jo, a teďka jako mám se na něj koukat, jako na nějakého poloboha, no tak prostě to mě nesadilo, tyhle ty polohy. Tomu rozumím, když jste zmínil paní Olgu, tak já jsem si vzpomněla na nějaký rozhovor, kde jste říkal, že maminka vaše vašemu bratrovi Olgu rozmlouvala. Jako ženu, to je pravda? To je pravda. Tam bylo, jako, a mám pocit, že se Bratov o tom pak zmínil na různých místech, tam se projevil skutečně jakoby, takový ten třídní rozdíl. Ale ne, řekněme, v třídním původu, jako ona byla ze Žižkova, ale v si intelektuální hladině nebo intelektuálně společenské vrstvě a ona si představovala, že Váša si vezme nějakou prostě významnou básniřku nebo spisovatelku nebo já nevím co a tak nějak nepřilnula k té myšlence, že by to měla být Olga a na rozdíl otce matka byla taková jako expresivnější, to dala najevo prostě. Mimochodem vám vaší ženu nerozmlouvala? – Ne. – Tam byla po... spokojená. <laughs> – No, ona byla spokojená, že jsem konečně si našel nějakou ženu, jo, protože já dlouho jako jsem si ležel v těch knížkách a podobně a ne, ne, neměl jsem žádná rande a ona už byla nervózní, jestli jsem vůbec někdy vožením. Takže, takže to, to je jako byl takový přínos. Asi. A mimochodem, když si váš bratr paní Olgu vzal, tak maminka poznala, že mají spolu prima vztah, prostě hezký, že jim to klape. Já si myslím, že to poznala. Nevím, je, jestli to jako někdy... My jsme o tom vlastně nemluvili, ale vím, že, byli, že s Olgou byla velmi za dobře krátce v období, kdy bratr byl na vojně, náhodou současně já jsem byl na vojně, jenže on byl v kam se dalo dojet vlakem. A jezdili ho navštěvovat dvě dámy. A cestou ve vlaku... Si museli povídat. Si museli povídat. A já si mysl... A údajně, jako se nejvíc zblížili během těch cest ve vlaku. Je pravda, že možná i, i mohlo trošku vadit, že bratr který věděl, že je tady takový jakýsi napětí nebo něco takového, tak jako o ní moc nemluvil, snažil se jako vykroutit z informací a tak dále a to naopak je nápadný, že jo? takže Rozumím. A představujete si někdy já vím, že je to pro vás úplná marginálie, ale jenom pro zajímavost, co by vaše maminka si řekla na eh, druhou ženu vašeho bratra. <laughs> eh, eh, druhá žena mého bratra ještě žije. Takže to třeba bude poslouchat tohle. Takže já nemůžu moc eh, si dovolovat. Ale eh, já, jak jsem říkal, že si představovala nějakou spisovatelku nebo e, básničku nebo něco takového a jestli by herečku považovala jako za tu správnou kategorii, to nevím a e, jestli by se no e, žijeme ve velmi hypotetickém světě teďka, že jo? takže prostě to byla úplně jiná doba všechno jinak.